Dobrý den. V loňské sezóně krůček od finále a nakonec čtvrté místo. V té letošní rozpačité výkony a balancování na hraně postupu do předkola playoff. Vítkovice negativně zaskočily hokejovou veřejnost a reputaci zachraňují alespoň v lize mistrů, kde jsou v semifinále. Pomohl paradoxně Vítkovicím odchod Petra Müllera a jak se dá zhodnotit obměna v kádru i realizačním týmu? Vítejte u dalšího dílu Hokej Focus podcastu, jehož hosty jsou hokejoví experti ČT Sport Milan Antoš. Dobrý den, zdravím všechny. A David Moravec. Dobrý den. A také Petr Musil z webu ČT Sport.cz. Ahoj. A od mikrofonu zdraví Tomáš Randa. V předešlé sezóně byly Vítkovice kousek od medaile, nyní jsou ve spodních patrech tabulky dlouhodobě. Davide, jaké faktory podle tebe zapříčinily potíže Ostravanu? No, já myslím, že jich bylo několik. Už výsledky v přípravě úplně nebyly ideální. To si myslím, že to byla taková ta první, možná ten první zdvižený prst, kdy něco neklapalo. A vždycky je otázka, jak moc si trenér přeje doplnit týmy a to, že loni se dařilo, nebo že loni opravdu hráli velmi, velmi dobře, možná až, řekl bych, možná nad poměry, tak neznamená to, že další sezónu to bude zase šlapat, protože přijdou noví hráči mají svůj charakter, DNA a nemusí si vždycky přesně povést je nahradit těmi, kteří odešli. A potom další věc, která je důležitá, pravděpodobně vsadili na brankáře, který neměl úplně formu na jedničku a vsadili na Matěje Machovského a ten úplně neosilňuje výsledky. Takže to je další věc. A potom třetí, to je tak trošku ze zákulisí, myslím si, že si nesedli možná v začátku sezóny a celkově možná tahouni, nejenom v kabině, ale hlavně tahouni, co se týká kanadských bodů. A byla tam určitá jakási rivalita mezi nimi. Takže to si myslím, že taky možná tu šatnu trochu rozklížilo a celkově tam bylo víc možností nebo víc věcí, které tomu nenapovídaly. Přidali byste ještě něco z vašeho pohledu, kluci? No, podle mě prostě po tom loňském úspěchu byli nažraný, jak se říká, no a prostě se tolik nesoustředili na tu další sezónu, prostě nebyli tak soustředění. A to možná i nahrává tomu, co říkal David, že od začátku tam mohli bojovat o to, kdo bude mít víc času v přesilovkách a tak dále. To se prostě stává, ale o to tam je trenér a vedení, aby to nějakým způsobem rozdělilo a řeklo, jak to bude vypadat. A vždycky tady ty věci, které se dějou v zákulisí, v kabině, tam, kde to není vidět, tak ovlivňují chod celého toho týmu, to je bez debat. Tak to je dlouho známá věc, že prostě po tom úspěchu vždycky přichází takový útlum a pro Vítkovice to byl obrovský úspěch. Ta loňská sezona. No trochu, když z pohledu třeba statistik, tak nedařilo se jim ve hře 5-5 obecně Vítkovicím, prostě byli tam jako v záporných číslech, měli tu druhou nejhorší tu bilanci, vlastně víc obdrželi gólu, než dali, minus 17 gólů a celkem na můj vkus, já jsem vždycky Vítkovice i bral tak, že měli fakt jako agresivní, velkou obranu, takovou jako důraznou, když jsem se díval do statistik, tak i nějak jako povolali víc jako dorážek, jo? Nebyla tam třeba úplně i v tomhle ohledu ta jakoby pověstná agresivita, jak mám Vítkovice jakoby v hlavě zaháčkovaný a samozřejmě i brankáři ze začátku nechytali úplně ideálně, takže zlepšení podle mě i té defenzivní složky, jo? Že to není jenom o ofenzivě, ale v defenzivě taky zabrali a teď se to trošku už zvedá. No hele, oni prostě dali 62 gólů zatím, jo. Pardubice mají 113, jako, a teď když se pojáme s tím, s čím začínali, co měli jako za útočníky, Krieger, Miller, Lakatoš, Friedrich byl v nároďáku, zapomněl jsem, Bukarts, to je pět frajerů, který by měli mít, já nevím, 10 gólů, nebo 8 až 15, že jo. A nic, a mají 62, jako to je ostuda, to je šílená ostuda. Jo, dobrý,
David mluvil o tom golmanovi, to se nemusí povíc, ale tak vždycky tam jsou beci, v extralize hrajou týmy, který z mýho pohledu mají horší golmany ještě a hrajou velmi dobře. Vys příklad poslední zápasy, prostě si veme Liberec Paříka z Litoměřic a prostě stoupá tabulkou, jo. Ale prostě, když nedáváš góly a tam je to nějaký rozpolcený v tom klubu, tak to prostě fungovat nemůže, to je bez debat. Takže tam si myslím, že je hlavní problém je v tom útoku, který prostě nějakým způsobem nefunguje tak, jak by fungovat měl. A ty hráči, od kterých, který si tady ve Vítkovicích řekli o vysoký platy a oni je dali, a, tak vůbec jako nejsou schopní dodržet takovou tu nepsanou dohodu, že ty dostaneš peníze a čas na ledě, ale taky za to budeš dávat góly. To je prostě tragédie. A to myslím, že teďka stojí ty Vítkovice, ty problémy, které mají. Takže především ty hráči, který opravdu nedávají góly a spočítali jsme pět, kterých by góly měli dávat. No a když to vstoupím ještě a navážu na Antiho, tak je to i práce trenérského štábu, že v podstatě dovede ty hvězdy motivovat a svázat nejenom oni dávají góly, mají to v sobě, ať je to Peter Miller nebo ostatní, ale taky musí dodržovat nějakou taktiku do defenzívy a když se dobře defenzivně hraje, tak samozřejmě potom z toho výjdou přesně ti jedinci, kteří vyčnívají, rozhodují zápasy. Ale to je propojené a strašně záleží, jak to trenér dovede svázat, nebo ten celý trenérský štáb to dovede svázat a ti hráči vlastně potom to všechno musí nějakým způsobem dodržovat. Asi si každý jede svou, ať už to byl nevím, třeba Dominik Lakatoš, Peter Miller, Krieger, Peter a ostatní, tak potom je to těžké. Není to sourodý jeden tým a každý si hraje na tom svém písečku a jde to poznat prostě. V této souvislosti tady máme od Petra Knápka od jednoho z posluchačů zajímavý dotaz. Jestli neměl z Vítkovic odejít dřív kanonýr Peter Miller než trenér Miloš Holaň? Co si o to myslíte? Si někdo vybavuje ty problémy, které byly, když Ondra Zamazal řekl, že vlastně Peter Miller je na odchodu, tak se tam snesla loni taková ta ohromná kampaň. No, podle mě to prostě nefungovalo, no. Nefungovalo to a přestože to je vynikající hráč, tak prostě tam asi být nechtěl a měli ho nějakým způsobem, nevím, jakou měl smlouvu, pravděpodobně tam měl nějakou klauzuli o tom, že ho nemůžou vyměnit, že jo, bych předpokládal. Ale to neznamená, že s ním nemůžete obchodovat, že prostě nemůžete nabízet někomu a směnit ho za někoho, za něco, prostě přestože je nevyměnitelný, tak mu prostě můžete nabídnout nějaké věci, které jsou, abyste za ně něco získali, jako. No a ne, že to dopadne, jak to dopadne. Určitě se to mělo zkusit, ale stejně tak prostě tam mohly být problémy Miloše Holaně, který je taky hodně specificky svérázný, to jako je jedno k druhému, jo. A teďka po tom, jako říkat, co se mohlo nebo nemohlo, jestli to bylo lepší nebo horší. Prostě když ten hráč tam nechce hrát a dá to najevo, tak já taky úplně nejsem pro okamžitě skočit a jít za tím. Ale my tady zatím ho dostat pryč. Ale my tady v Čechách to jako neumíme. My neumíme jako dlouhodobě toho hráče nechat ho hrát a prostě chystat si to s ním už, aniž by se to dostalo ven a pak to prostě jako vystřelit jako pryč. Jo, a získat za to něco, jako obchodovat ho. Určitě se to mělo zkusit. Jako, když se tam nedařilo, tak se to mělo nějakým způsobem zkusit třeba vyměnit za dva dobrý hráče a rozhejbat ten tým, který teďka to vypadá v posledních pěti zápasech, že už se přece nechytnul. No. Takže moje odpověď ještě, než začne David, je ano, měli to zkusit, než odvolali trenéra, měli zkusit vyměnit hráče. Já bych se nechtěl dostat do polemiky, jestli odvolat dříve Miloše nebo dát pryč Millera, ale když máte v týmu hráče, který dovede dát přes 20 gólů za sezónu, no tak s ním musíte pracovat. Pokud si nesnese na přesilovce s Lakatošem Dominikem, no tak ho dám do druhé přesilovkové formace, Dominika dám do první a když mu to nepůjde, tak je prohodím a už tam bude Peter v první a Dominik bude v druhé a už mám pro ně nějakou motivační formu, ať se ukážu, kde je teda lepší. A nebudu je svazovat dohromady, protože každý chce být ten sniper, každý chce tu přesilovku vést. Jsou tak silné osobnosti na ledě, že prostě to chtějí oni zvládnout.
Takže rozvážu nebo snažím se s nima najít nějakou společnou řeč a pokud to nemůžu být doba na ledě, a teď se nebavíme o koncích zápasu, kdy to je 6-5 a prostě tam může to padni komu padni, a jestli tam půjde Miller, Krieger a Lakatoš, tak prostě budete padat za Vítkovice a nic mě nezajímá. Ale v těch přesilovkách, které jsou v průběhu zápasu, v průběhu utkání, tak jsem schopen s tím trochu pracovat. Takže zbavovat se hráče, který je schopen dát přes 20 gólů za sezónu a má samozřejmě k tomu odpovídající podmínky, nejenom platové, ale i ostatní, tak snažím se ho nějakým způsobem využít maximálně. Jo, využít, vytřískat, vymačkat z něho prostě maximálně jeho potenciál, pokud cítím, že to v něm je, a pokud ne, no, tak potom už přijde samozřejmě na řadu, co říkal Anty, výměna nebo něco, z čeho ještě ten klub je schopen nějak profitovat. Já si myslím, že Vítkovice letos v letošní sezóně už z Petra Müllera vyždímali trochu míň než v té předchozí. Zase jsem se díval spíš jakoby do statistik, ale byly tam i nějaké problémy zdravotní u Petra Müllera. Ta sezóna nebyla úplně taková, jak ty předchozí, i přesto v 17 zápasech měl 13 bodů. Ale třeba při té hře 5-5 už do těch šancí se třeba nedostával jako tolik oproti zbytku týmu, to ukazují ty rozšířené statistiky, ale samozřejmě na jeho poměry to pořád bylo jako výborný. A já jenom ještě k těm přesilovkám, já si myslím, že už i Vítkovice už i minulý rok to zkoušeli, že v jedné přesilovkové formaci byl Lakatoš a ve druhé Müller. Jako jednu dobu hrávali spolu, ale pak si myslím, že to zkoušeli takhle, jenomže on je potom problém, když Petr Müller všude měl vysoký ice time a má ho i v přesilovkách, tak když prostě v té první přesilovkové formaci začne, tak většinou to přetáhne. A pak vlastně ta Lakatošova pětka se dostane na led prostě na třeba 30-40 sekund na ten zbytek té přesilovky a ten Svár je tam jako potom zase, no. Tak to je podle mě jako je trochu jako problém a když jsme to tady trochu jako naznačili, nevíme, kde přesně byl problém mezi kým, ale říkám, trochu jsme to naznačili, že by to třeba mohlo být mezi Müllerem a Lakatošem, že jsou jakoby takový dva kohouti na jednou smetišti. No a mě to potom jako ukázalo přesně, když Müller odešel nebo skončil ve Vítkovicích, tak to, co vlastně řekl Lakatoš do médií, tak pro mě to byl jako celkem jasný signál. Řekl vyloženě větu, kdo nechce bojovat za Vítkovice a za všechny kluky z kabiny, tak ať tady není. To byla prostě taková jasná podle mě message, že nechci říct, že ten tým potom byl proti Petru Müllerovi to rozhodně ne, ale úplně to tam nebylo jako růžový. A já si myslím, že naopak Vítkovice se potom semknuli. A teď je to vidět i na výsledcích, že se víc daří. Zase ten ice time Müllera se rozšířil mezi víc hráčů a Vítkovice najednou trochu šlapou líp. Po odchodu Müllera se Vítkovicím podařilo přivést několik hráčů. Už předtím přišel do Ostravy Patrik Zdráhal. V poslední době útočníci Marcel Barinka nebo Jonáš Peterek. Podařilo se Vítkovicím odměnit a zabudovat nové hráče, Petře? Jo, já si myslím, že většina těch posil se zatím povedla, nebo jo, vypadá to tak. Patrik Zdráhal, teda bohužel teď je zraněný, má nějakou zlomeninu v ruce, takže bude asi nějaký čas, pár týdnů chybět, což je jako velká škoda, protože si v té formaci s Petrem Friedrichem a Marcelem Barinkou hodně si to sedlo. A Patrik Zdráhal sice za těch 12 zápasů nedal gól, ale zase, tedy díval jsem se do rozšířených statistik a ve hře 5-5 byl celkem, řekl bych, dost platný. Ukazují to statistiky takový, že hodně přihrával na střely, měl 39 přihrávek na střely a to má jenom za 12 utkání, to má o polovinu míň než ten zbytek těch útočníků, o kterých jsme se bavili, Bukarc a tak dále, on měl lepší čísle než Müller nebo Krieger. Takže byl velice aktivní při přechodu do útočného pásma s pukem nahody. Prostě vnesl tam takový jako nový vítr, rychlost a připravoval šance nejen Marcelu Barinkovi, ale i ostatním. A pro Vítkovice je určitě škoda, že se teď zranil a bude chybět, protože se rozpadla ta úspěšná formace. A za mě jako výborný i příchod Marcela Barinky. To jsme neměli moc nakoukanýho. V Německu hrál na křídle, tady hraje centra a hodně mu to sedlo. Z těch 5 gólů, co zatím dal v těch 9 zápasech, tak měl 3 dorážky, takže se i pohybuje jako dobře na brankovišti. No a na těch 4 jeho gólech právě měl podíl Zdráhal. Takže já si myslím, že hlavně tito dva se Vítkovicím povedli. A tak možná i trochu zaplnili tu díru po Müllerovi a když k tomu přidáme právě Kriegera a
další kluky, tak ty Vítkovice pořád v tom útoku nějakou sílu mají. Takže hlavně Barinka z Real se povedli a ještě krátce samozřejmě i Tomáš Vondráček, ten je podle mě ceněný skoro v každém extraligovém týmu, i když samozřejmě taky pendluje, už byl v několika týmech, ale je to fakt takový rychlej taky útočník, který právě teď nahradil Zráhala v té formaci s Friedrichem a s Barinkou a jakoby typologicky trochu podobný hráč, no takový energický a už vlastně dal hat-triky v jednom utkání Ligy mistrů, takže taky si myslím, že i když na hostování, ale Vítkovicím pomůže. Jak už bylo zmíněno, tak v klubu skončil hlavní trenér Miloš Holáň, už je to tedy nějaký ten pátek. Pozici hlavního kouče přebral Pavel Trnka a asistentem je Jiří Weber. Davide, ty Pavla Trnku dobře znáš. Je to jeho první zkušenost v extralize v pozici hlavního trenéra. Co v něm Vítkovice získali? Pracanta především. Pracanta odborníka, který je protřelý hokejem, hrál v NHL, takže má i nějaký přesah, kontakty. Byl a je u reprezentací vlastně, takže je hodně, hodně pořád svázaný. A to, že není hlavní trenér, já si myslím, že to není až takový rozdíl nebo problém, protože když trénoval jako asistent, měl na starosti obránce ve Vítkovicích a myslím si, že tam vůbec měl to na svoji zodpovědnost a fungoval velmi dobře a to já vím jeho práci, jak vlastně pracuje z juniory ve Vítkovicích, tak je to poctivost, tvrdý trénink, samozřejmě to nejde přenést úplně do Ačka, trénink jako junioru, ale svým způsobem je to trenér, který se tomu věnuje, vnímá, dělá video, samozřejmě stříhá všechny ty věci, zajímá se o to, žije tím. A to je strašně důležité, takže dostal nelehký úkol, šel vlastně do hodně, hodně rozklíženého manšaftu a bylo to tam takové docela divoké a troufám si tvrdit, že nebyl úplně nadšený, ale musel jít samozřejmě, protože to není jednoduché, měl svých starostí hodně s juniorkou a přesunul se do Ačka, ale zvládl to s Grácí, nebo zvládá to s Grácí a tím, že mu tam vlastně vypomáhají potom další ještě trenérští parťáci, tak ten tým si musí taky chvilku sedat. Bylo to hodně rychlé a bylo to hodně syrové. Milane, myslel jsi, že to spojení Miloš Holáň a Vítkovice bude ještě dlouhodobější než bylo? No, myslel jsem si, že jo. No. Já jsem to měl za to spojení, který jako je fajn, že přeci jen mě tam k tomu nějak ten Miloš Holáň jako prostě mi tam zapadal do té organizace. No. Říkal jsem si, že prostě ho podržej, a že třeba s ním budou nějak pracovat tak, aby měli dlouhodobě nějakého trenéra, o kterého se můžou opřít, no, ale ten krátký chvíle vzalo za svý, no, že to nebylo úplně ideální. Ale z mýho pohledu, jako říkám, mně to přišlo jako rozumná dvojice Vítkovice a Miloš Holáň. A po tom loňském úspěchu i to vypadalo, že to je takový správný rozhodnutí toho vedení, že tam ten Miloš Holáň je, ale já ho lidsky neznám, že bych věděl, jaké je, jaké je náturou, protože něco jiného je to, co vidíte, jak pracuje s tím týmem, jak hraje ten tým, jak je úspěšný nebo méně úspěšný, a něco jiného je pak, co se děje v zákulisí, jo, kdy se zavřou dveře a kdy tam probíhá nějaké jednání a ten trenér vždycky musí s těma hráčima nějak vycházet a někdo je prostě spíš kamarád, někdo je prostě odměřený, někdo je prostě profik, že to vnímá. Mě to trošku připomíná to, co jsme se tady bavili o té dvojici Miller a Lakatoš. Pokud ten hráč jako není schopen tolerovat jako stejně dobrýho hráče v týmu, a to z různých důvodů, tak pro mě to prostě není profesionál. To by v té Kanadě museli všichni, v tom NHL by všichni se tam museli dohadovat v kabinách. Jako, že tam je těch hvězd, prostě, který tam přichází a mají skvělý smlouvy a mají vyšší platy a další, to by se tam nikdo s nikým nemohl shodnout. Jo. Tady to mi přijde jako strašný neprofesionalismus. A já sám z té vlastní zkušenosti vím, že Češi jsou tady na to strašně hákliví. A vlastně ty hráči si vyměňujou
jako pozici, která jim vůbec nepřísluší, to znamená zasahovat do toho, kdo s ním bude hrát a proč a kdo to bude trénovat a co jim budou říkat. A to nejen v té nejvyšší jako lize, ale i v těch nižších soutěžích prostě to vůbec těm hráčům nepřísluší. Já vždycky říkám, my koukáme na NHL všichni, jak to tam dělají, ale ty hráči tam berou úplně odskočený peníze proti naší lize, ale taky se k tomu jako adekvátně chovají, mají svý problémy, když se zavřou dveře, tak tam budou taky problémy a to samé prostě jsou v těch klubech, ale poslední dobu, nebo ne poslední dobu, už je to díl, mně přijde, že prostě někdo je jako hvězda a tím, že je hvězda, tak prostě si může dovolit úplně všechno, vůbec nerespektuje ten chod toho kolektivu, jo. A tím nemyslím trenéra Holáně, ale ta otázka zněla jasně, já jsem na ní jasně odpověděl. Mně to přišlo jako dobrý spojení a nepochopitelný rozhození, ale ty zprávy zase jsou takový, že se prostě tam v zákulisí opravdu mohlo něco dít, že to tam úplně nesedělo. No. Takže prostě pak nakonec to vedení sáhne k tomu, že ho vymění a jde tam někdo jiný. A Pavel Trnka jako přemýšlivý trenér, s Jirkou Webrem jsem pracoval, takže toho znám. A kluci, kteří jsou plus minus stejně starý a budou mít nějaký chování, nějaký přístup, tak se to prostě asi zlepšit musí. No. To bych možná ještě nadhodil dvě témata k Müllerovi. Mě ještě napadlo, že můžeme možná tak trochu jako bilancovat to jeho působení v extralize. Možná se ještě v extralize ukáže, nevím. Spekulovalo se třeba i o Pardubicích v minulosti. No, v nějakých předchozích měsících. Teď samozřejmě se potkají na Spengler Cupu, protože bude hrát za Ambry Piotu na Spengler Cupu. Takže se uvidí, jestli tam se třeba i něco upeče, to je fakt jako ve hvězdách. Ale jestli prostě s Müllerem ten tým může být úspěšný v extralize. Jako v Brně se nějaký velký úspěch neudělal. Myslím, že nebylo ani semifinále s Müllerem, jestli se nepletu. No, možná teď si myslím pejstej, no a s Vítkovicemi tedy bylo semifinále, ale dojít prostě úplně až na ten vrchol s Müllerem, není to jenom o jednom hráčovi, ale i tím, jaký má vysoký ice time, jestli to prostě trošku jako nezabíjí ten tým. Tak já nevím, to je jako prostě třeba otázka na vás, jak to vnímáte vy, jestli opravdu takhle na standardní hráč se baví diváky, ale jestli pro ten tým je to vlastně jako vhodný. No, je to vždycky těžké, protože hráči, kteří jsou nadstandardní, ať už bodově, anebo svým výkonem, a myslím tím samozřejmě střelecky, že dává hodně gólů, tak je to vždycky s nima trošku komplikovanější a trenér by si, nebo ten celý štáb by si k němu měl najít nějakou cestu a snažit se ho, už jsme se bavili o tom, nějakým způsobem vyždímat a ten potenciál přetavit do pozice nebo do té podoby, aby klub z toho co nejvíce profitoval a když z toho profituje klub, v podstatě celý kolektiv z toho profituje a samozřejmě i ten hráč daný jde potom nahoru. A je to vždycky těžké, ale pokud se hraje spodek tabulky, hraje se o záchranu, nebo hraje se o bytí nebytí, a nebo se jde do playoff, tak tam se natáhnou montérky a je to tvrdá lopota. Tam už se nehraje na parádičku, jestli dám 3 góly, 2 góly, jestli si nahrajou, zahrajou na přesilovce minutu a 3/4 a udělám tam 6 střel. Buď dáš gól a uděláš pro to maximum, anebo si tam na něco zkoušíš a už není čas na žádný reparát. To jsou úplně jiné soutěže, než je klasika, prostě základní část. A Vítor Müller je samozřejmě technik, dovede dát gól, on moc dobře ví, kde střílí, kdy střílí a dovede vystřelit docela nečekaně a přesně zasáhnout. Ale pokud se nějak najednou nedaří, tak on je schopen, on je takové klišé, když se ti hra nedaří, odebr se k lékaři. Já možná samozřejmě nechci to úplně říct, ale najednou Peter Müller začalo se něco proslýchat, ať už to byl Patrik nebo předtím, a najednou zmizel ze sestavy na zápas, na 2. Jo, a tady potom šlo po Ostravsku, že možná manželka není úplně spokojená, že jezdí pořád do Brna a do Vídně a já nevím všechno, tak začaly takové ty různé šepoty a tamtamy bouchat do stolu a něco na tom možná bude, ale nechci mu křivdit, že taky jsem nebyl v zákulisí, nebyl jsem za zavřenými dveřmi, takže nevím konkrétně, co tam bylo, to se jenom dohaduju a víceméně vzpomínám na kariéru, jak to bylo a jak bylo někdy těžké, když jsme byli 2 kohouti na smetišti a jeden z nich buď ustoupil a pak to bylo ku prospěchu, ale byl trošku upozaďován, anebo se prostě trenér bouchl do stolu, vzal si je k sobě a řekl jim, jak to bude.
a oba dva rovnou se střelil s tím, že jestli nebude to fungovat, tak oba dva jdete od stolu. Ale to je opravdu, aby ten trenér měl gule a řekl to naplno oběma, mezi čtyřma očima samozřejmě, nemůže to říct před celou šatnou, protože to není dobrý, ale když si vezme bokem, nebo oba dva dohromady do kamerlíku a tam jim to vysvětlí, ale rázně, že tady šéfuju já a vy jste ku prospěchu a pojďme spolupracovat, tak buď to pochopí, anebo musíte udělat nějaký řez. No, já čistě jenom po té sportovní stránce asi teď prostě nedovedu představit, že by Petra Müllera, protože si myslím, že ve Švýcarsku je to krátkodobý angažmá opravdu jenom na ten turnaj vánoční, pokud se nepletu. A já si nedovedu představit, že by ho v extralize jako teď někdo chtěl z toho pohledu, že co by třeba dělal v Pardubicích, když zrovna námátkově vezmu Pardubice, to je jedno v Třinci, ve Spartě. On měl ice time v Kometě prostě výraznější 22, 23 minut v průměru. Ve Vítkovicích to bylo už trošku míň, 20 a půl, k 21 se to blížilo. A v Pardubicích, kde je Radil, Zohorna, Kousal, Sedlák, Hika a tak dále, tak jenom takhle právě přemýšlím, že podle mě ty týmy, které budou chtít hrát o titul, tak paradoxně jednou z nejlepších hráčů, co jsme tady teď za poslední dobu měli, tak si myslím, nebo já typuji, že asi jako už chtít nebudou. Hlavně ten hráč, prostě sežere takovýhle hráč, sežere strašně moc času na toho lidu ostatním hráčům, který pak nehrajou v tempu, stojí furt u dveří, vlastně chce furt hrát. Když pak se nedaří, tak se stávají momenty, že zůstává v těch přesilovkách daleko díl, někdy tam prostě je opravdu přes 1,5 minuty. Ta hra ztrácí tempo a všechno je to postavené na tom, že on pak vystřelí a dá gol a je slavný. Jo. Ale nejlepší hráči mají i tu mezihru. Jo. Jako představte si situaci, kde hrál, já nevím, asi Mopr a všichni, Patera, všichni hráli výborně přesilovky, všichni to jako uměli do pita a další. A teď by tam prostě jedna skupina, jedna lajna zůstávala prostě 2 minuty na přesilovku a ostatní by nehráli, jak by ztráceli tempo té hry. Jako. To prostě nejde, je to prostě o tom, že ty hráči musí respektovat ten kolektiv a tu hru jako celkovou a to, co chtějí hrát. Jako ve chvíli, kdy já mám zprávy, že v Brně opravdu skoro vlastně nechtěl střídat a vlastně furt se cpal, že chce na led. A taky proto tam pak má prostě 22-minutový ice time. Tak ty ostatní hráči prostě hrajou daleko míň, jsou bez tempa a ta hra prostě uvadá v playoff. Je super, když máte hráče, který hraje a dává góly, ale vy úplně stejně potřebujete hráče, který prostě jezdí nahoru a dolů a vypomůže v situacích, kdy prostě ty góly jako nepadají a kdy musíte hrát tempo hokej a držet s tím soupeřem to tempo co nejdýl, 56 minut třeba, jo. A držíte tempo a máte jednu, dvě šance a čekáte, že vy máte lepší tým a ve Vítkovicích, když se nedaří, tak se může stát, že prostě on ten čas chce daleko větší než ty ostatní a není to adekvátní k té hře, jako. To se všechno mohlo stát, ale to je jenom, co se tady, nebo co se většinou děje. Jo. To jako jsem vlastně, když koukám na ty hokej, tak vidím, jak se tam některé ty týmy, a to je úplně jedno, v které soutěži, jestli v nejvyšší, nebo v šancelize, nebo kdekoliv, jak tam zůstávají ty hráči díl, vůbec nechápou ten systém té hry, jak to má fungovat. Pak přijedete na mistrovství světa, vidíte Kanadu, která tam je nabitá prostě všema hráčema, některý ty hráče ani neznáte. A oni prostě, jak když tleskneš, hrajou 35 vteřin a jdou z ledu. Jako. To je normálně rychlost střídání, kterou si tady vůbec některý týmy neumějí představit. Jako. To není tak, že se tam někdo jako zvlní a teď jako od půlky jede na natažených nohách a že jako kouká, jestli bude střídat. To je prostě 35 vteřin, jedu, nemám šanci, střídám. Jo? A takhle to jde střídání po střídání. Jo? A pak najednou přijde finále a semifinále. A člověk, který se tam vůbec nehejbal na tom šampionátu, nějaký Lučič, který sledují hokej, ho budou znát, tak prostě hraje jak Spartesu, protože najednou tam přidá něco navíc a má furt energii na to těch 35-40 vteřin tam prostě hrabat naplno. Jo. To je velký rozdíl. A to, co si nakous, je možná i ten Müllerův problém. Jo. Všechno má, všechno by to, všechno jako umí, ale prostě to střídání a ta rychlost hry pak trošku kolísá. Ještě jsme nezmínili možná jedno zajímavé jméno, jak připomíná Jakub Martiník. Neměli by Vítkovice usilovat o to, aby získali nastálo Martina Dočekala z Třebíče, který startuje na střídavé starty ve Vítkovicích? Můžem pomoct. V jednom zápase tam nastoupil, ale já jsem to někde říkal, jo.
Hele, tam hraje Poruba, hraje výborně, to vypadá na vítězství prostě v základní části šance ligy a nikomu se tam do těch Vítkovic nechce, jako podle mě trochu změnějí styl i ty Vítkovice, to David možná tam bude vědět víc, ale vy máte najednou hráče, který jsou jako mladý a brusliví, jo, Zdráhal, Marinka, Peterek, to jsou všechno kluci, kteří budou jako jezdit, jo. A vy potřebujete k ním další a další hráče. Já nevím, jestli dočekali typově ten hráč, který by šel před bránou, prostě stál by v dobrých pozicích. Určitě to je na zvážení toho managementu, jakou cestou budou chtít jít, jo. Ale já myslím, že ten hokej se prostě ubírá opravdu ve velkým bruselským tempu, jezdit nahoru a dolů a pak se ukáže jeden, dva hráči, kteří jsou schopní dát gól. Jo. Třeba mě loni překvapoval Friedrich, který hrál výborně, taky bruslivej, prostě hrál výborně. A jestli jim do toho Západ nedočekal, možná jo, v tuhle tu chvíli, kdy prostě oni potřebují hráče, který se tam bude motat před bránou, který jako tam něco ubojuje, tak určitě to může být dobrá volba. Proč by ne? Jako? Já to řeknu z pohledu, nechci říct odborníka, ale z pohledu nějaké perspektivy, podle mě to není volba do budoucna. Martin dočekal dva zápasy, zahrál, pomohl strašně, do gól, dvě nahrávky, měl tam přes kolem 15 minut, měl ice time, takže i hodně na ledě byl, ale to je přesně jenom výpomoc, když jsou zranění nemocní, nebo když se momentálně nedaří, tak třeba v úzovkách někoho potrestat, že ani ho nedám ani na lavici, dám ho do hlediště, nejlépe potrestat hodně velkého hráče, aby si to uvědomili i ostatní, protože když potrestáte nenominováním hráče ze čtvrté pětky, tak ostatní to je stejně jedno. Jo, první, druhá pětka, kde se to nedotklo, my sice hrajeme tušku, ale to je dobrý, trestat tam třetí, čtvrtou, ale když tam dáte, a teďkom jenom, neberte mi za slovo, kdybyste tam na jeden zápas dali Kriegera někde do hlediště, ať se podívá, jak se dře, jak se hamtá po ledě, no tak i ten Krieger se probudí konečně a začne taky trochu jinak fungovat a nebude jenom vykládat, vykřikovat na rozhodčí a na spoluhráče a nevím, a teď neberu to teďkom přímo, že to tak dělá, jo, jako beru to takhle, že je to takový určitý krok, kterým se dá nastartovat hvězda týmu nebo dobrý hráč týmu. A myslím si, že cesta je opravdu dávat prostor Marcelu Barenkovi, který hraje poctivý, bruslivý hokej, je tvořivý a nikdo nečekal, že dá tolik gólu a bude tak platný. Já si myslím, že to nikdo nepředpokládal ani. Jonáš Peterek je bruslivý, vysoký hráč, pravák, hodí se jim tam, ale taky nemá tolik odehráno. Má tam nějak přes 10 minut a je to spíš takový rad třetí, čtvrtá, pětka, možná se propracuje, má na to ještě i věkem trochu času, ale už by se měl více jakoby propracovat v průběhu sezóny. A to, co si myslím, Vítkovice, když vidím formu Boleslavy a teďkom formu z posledních zápasů Vítkovic, tak Vítkovice půjdou nahoru. Pomaličku, postupně, když budou pokorní k výsledkům, tak půjdou nahoru a už by měli přemýšlet, jak zapracovat nové hráče. Neříkám, že mají dělat velký řez, ale postupně dávat více ještě času Barinkovi třeba, samozřejmě Zdráhal do toho, Friedricha a tak dále a všechny tyto hráče do toho více zapojovat, aby se už připravovali na to, co přijde v rámci konce sezóny a na další sezónu. Oni už teďkom, pokud se dostanou playoff, budou šťastní do předkola a myslím si, nebo jsem přesvědčen o tom, že neskončí poslední. No, u Vítkovic můj osobní dojem je, že zase konečně zvládají ty vyrovnaný zápasy, jo, ten o gol, o dva, takový ty zápasy, které třeba nejsou úplně pohledný, to Vítkovice i v minulých sezónách dokázali prostě zvládat, dokázali ty zápasy ubojovat a třeba příklad byl právě teď s Mladou Boleslaví, že to bylo v úterý, nebo když se hrálo, viděl jsem to utkání, ty první dvě třetiny byly jako fakt, to byl celkem blivajs, na to se moc nedalo dívat, ale prostě to utkání zvládli, byly to důležitý body. A přijde mně, že i tohle je takový ten znak, že Vítkovice, mám pocit, že tyhle zápasy konečně budou zvládat. A co se týče těch mladších hráčů nebo té třetí, čtvrté lajny, bavíme se o tom už asi několikrát, skoro v každém podcastu, ale čtvrtou lajnu ve Vítkovicích hraje Razgal s Klerou, který nevím, jestli ve Zlíně byl nějak jako výrazný a Rastislav Dej, tak ten je tam jako samozřejmě delší dobu. Ale já bych právě taky viděl radši ještě třeba hráče, já nevím, Vojtěch Lednický, že jo, se už zapracovával předtím za Holaně ve Vítkovicích a tak dále. Takže to není jenom o Barinkovi, Peterkovi, ale jako víc těch mladších kluků bych samozřejmě rád viděl v každém extraligovém klubu. No a tak mě vlastně tomuhle tématu ještě
překvapuje, nebo je to do očí bíjící, že prostě čtvrtou lineu hrají tady cizinci, místo toho, aby to byli rozdíloví cizinci, jako příklad Johan Ovitu přišel, teď je to obránce, který hraje 20 minut za zápas, evidentně asi na přesilovku, tak ještě s Persim, tak OK, ale potom v čtvrté léně moc nechápu třeba Kellerova a ostatní. Ať už jdou do HS s těma cizincema, na čtvrtých lineách podprůměrní hráči, který tady jako držíme, teď je to úplně k ničemu, to je úplně nesmysl, to já to furt nechápu, jako co to je za obchody, tyjo. No nic, to jsem odbočil. Já možná navážu na Davida. Oni mají 6 bodů na Plzeň a Vary a 8 bodů na Olomouc. Tam jsme kousek za půlkou soutěže, jako ty Vítkovice, to, co říkal David, má pravdu. Tam se během krátké chvíle sehrajou dva zápasy, můžou opravdu, podívejme se na Liberec, jsem vyhrál poslední 3, udělal ze 3 zápasů 9 bodů a je ve 40. Jo. Tam fakt jako ty Vítkovice na to, jako ten kádr má, jde spíš o to, aby ty zápasy jako dotáhly v 60 minutách nějaký jako dlouhodobě k nějakému vítězství. Jo. Dva zápasy, pak pauza, jeden bod třeba jenom a zase jeden zápas. Jo. A v tu chvíli jako vyskočíš a srovnáš si tady ty a najednou prostě budeš devátý a už můžeš o té sezóně mluvit úplně jinak, než na začátku, když se tam potácíš prostě na posledním místě. Jo. Takže ta sezona pro ně ještě není ztracená, ale může to být pro ně jako velký poučení do budoucna. Jo. Jak se připravit od začátku na tu sezónu a tak dále. Takže ten tým ještě projde velkýma změnama v té hře a může to opravdu být jako ku prospěchu věci a vůbec bych se nedivil, kdyby opravdu tu tabulkou stoupali vzhůru. Já ještě navážu teďkom na Antio ohledně cizinců. Opravdu je to neuvěřitelné. Proč tady držíme hráče, zahraničního hráče, v podstatě importa, který by měl být první, druhá pětka a pokud je zaplacen průměrně, podprůměrně, tak nevím, proč tady je vůbec. Když se o něho nečeká, že by měl zvedat tým, že by ten tým měl nějakým způsobem nakopávat, ať už poctivou defenzivní prací, nebo čímkoliv prostě. Ale především by měl asi plnit nějaké bodové statistiky. A ve čtvrté pětce mít hráče, myslím tím kmenového, ne, že přijde z hostova na jeden zápas Beriša nebo Razgal z Poruby. To je vyloženě výpomoc, kdy oni nevěří svým hráčům, mladým. Ať už to je Lednický, který byl zmiňovaný, mladý třeba Behovský, nebo jiní ještě, Krejza, Slusarči, kteří tam jsou v juniorce, jsou overage, a tak dáváme přednost někomu, který nám tady stejně jenom sebere peníze a příští rok chce jít jinde někde a půjde do Rakouska, nebo já nevím, kam půjde. Tak se tady přece budu radši ohrávat a ten výsledek je stejný. Nevěřím tomu, že oni dají 3 góly, nebo můžou dát, ale nedají stejně jako ten, dejme tomu zmiňovaný Clero, ale že by udělali nějakou díru, že tam někde propadnou, tomu taky nevěřím. Jo? Takže zase pracuju s hráčem, který má určitě perspektivu a který mi může příští rok zahrát daleko důležitější roli, než momentálně, nevím, 6-7 minut. Pracuju na něm. I když jsem v krizi, tam není co zkazit už. No, protože to funguje tak, že přeci ten tým by měl mít ty mladý kluky a s nima prostě dělat denně, jako denně jim vysvětlovat, co mají dělat, jak to mají dělat, zlepšovat je v těch činnostech, které dělají. A když vidí, že ten kluk prostě tomu nedává maximum, tak ho vemu, zabavím ho do balíku, kopnu ho do prdele a prostě vemu jinýho, který půjde znova. A takhle to zkoušíš, prostě máš jich 5 a pořád je zkoušíš, jo. A jedeš pořád, tam hraje v Porubě výborně Střondala. To je třeba kluk, který je 2000. Tak dobrý, tak já prostě vím, že tady mám kluka, který je teda menší třeba, který může nějak hrát, tak prostě s ním musím nějak dělat. Musím ho nějak připravovat na to, že bychom ho chtěli, já nevím, do Vítkovic, nebo já nevím, teď mluvíme o Vítkovicích, jo, tak aby zase se někdo neurážel, ale prostě ty s tím klukem prostě pracuješ třeba 3 roky, proč je Rousek nebo Kulich podepsaný na nějakou dobu v AHL, je to prostě běžná věc, kdy ty toho kluka připraveš na nějakou soutěž a ve chvíli toho, během 2 let ho nachystáš, dáš mu nějakou šanci, aby viděl a pak víš, jestli na to má nebo nemá a pak ho tam zapracuješ. To jenom tady u nás pořád taháme tady ty jako no-name hráči, který tady jsou, oni udělali 4 body za sezónu a všichni jsou spokojení. No, to já prostě, pro mě je to nepochopitelný. Jako. To je já na to navážu. Já na to navážu ještě. Teďkom druhá strana na mince. Jestli ti hráči vůbec mají tu motivaci a chtějí se dostat do extraligy zase ještě. Jo, protože možná, že jim to vyhovuje tak, jak to je.
dostávají tam nějaký měsíční obnos, dostávají prémie, vyhrává se a jít. Teď si verte, že zmiňovaný Střondala hraje 20 minut za zápas, 18, já teď nevím přesně. A ve Vítkovicích vyhrál čtvrtou pětku. Já nevím, jestli s ním někdo mluvil a že by šel na tu pozici, kterou je zvyklý dát v Porubě. A tam proto je dobrý. Proto dává góly a tak dále. A nebo by šel do čtvrté pětky, kde by se hrál 6-7 minut, možná 8, a hrál by takové tu velmi podružnou roli. To nikoho nebaví potom, ale to hráče ani nemůže motivovat přece. Když budete raketový inženýr a pak půjdete k pásu, za stejné peníze nebo možná za jiné peníze, nebo za žádné peníze, já nevím, jak to tam mají finančně, jestli nějak motivují finančně, já to nevím, ale nebude mě to bavit, nebudu šťastný. Ale pokud mám v sobě motivaci prosadit se znovu extralize, no tak to je něco jiného, tak možná zkousnu i tu podružnou roli třetí, čtvrté, pětky, ale jasně se zeptám trenéra asi potom mezi těmi očima, jak to se mnou myslí. A když mi řekne, no to je výpomoc, no tak aby se neurazil, tak jednou to kousnu, ale pak už tam nechci jít. A to je možná i případ hráčů, kteří možná nechtějí, jak říkal Anty, že nechtějí úplně se tam vracet a možná, že necítí tu roli nebo nevnímají tu roli a chtějí to stavět logicky Vítkovice na svých hráčích a berou to jenom vyloženě jako hráčskou výpomoc. Jo, to zase je otázka, to je zase druhá strana mince. Tak a může to být i případ právě dočekala, že jo? Tak když on v Porubě se na něho hrají ty akce, zakončuje se, hraje přesilovky a je tam střelec, tak ve Vítkovicích, já samozřejmě nevidím mu do hlavy, ale třeba to může mít přesně jak říkal David, no, tak ve Vítkovicích tak asi nebude hrát úplně první, druhou lajnu a on tu třetí, čtvrtou lajnu už hrál v extralize několikrát a hráli v Plzni, hráli právě ve Vítkovicích, hrávali i v Brně, tak jako jo, možná to sedí, proč vlastně si nezahrát ústřední roli právě třeba jako v Porubě, no. A tak on jenom to opravím, není v Porubě, on je v Třebíči. Jo, sorry, v Třebíči. To je banda kreténů, který... ne, to jsem se popletl, když jsme se bavili o Porubě, jasný. Já prostě si myslím, že zatím ty managementy v těch klubech jako nepracují úplně na 100%, no. Já jsem přesvědčený, že prostě tam je pořád jako obrovská možnost vlastně skoro zadarmo s těma hráčema dělat a opravdu je tam velká úmrtnost a to myslím, že vědí úplně všichni v celém hokejovém světě, že ta úmrtnost je velká těch hráčů, který David o tom mluvil, který mají nebo nemají motivaci se někam dostat, ale přijde mi, ať se vrátíme k těm Vítkovicím, že Vítkovice v té poslední době mi trochu připadají tím, co nakoupili Zdráhal, Peterek, už jsem o tom mluvil, že třeba půjdou trošku jinou cestou, že půjdou k tomu rychlejšímu hokeji, schání jako mladší hráče a třeba během 2 let se to jako hodně obmění. Takže neviděl bych to úplně zlé, ale musí taky ty hráči jako potvrdit nějakou kvalitu a to si myslím, že třeba Barinka potvrzuje tam. Je to jako bez debat, ten klub hraje výborně, výborně volí místo, kde je vypomohl tomu klubu, myslím, že k tomu bude mít i vztahově blízko, takže proč ne, jako tohle to jsou, myslím, že dobrý volby. Vítkovice se v extralize spíš trápili, ale v lize mistrů se jim nebývale daří, aktuálně jsou mezi nejlepší čtyřkou. A Jakub Martiník se tedy v tomhle ohledu ptá, jaký na to máte názor, že Vítkovice hrají daleko lépe v lize mistrů, nebo respektive tam se v této soutěži se Vítkovicím tak daří? Tak ono to je jednoduché. Když hrajete dlouhodobou soutěž, kde se vám nedaří, tak máte nad sebou obrovský mrak, černý, těžký mrak, který vás táhne, myslíte na to, hlava vám nefunguje 100%, málo kdo dovede, a to je fakt opravdu v mužstvu pár hráčů, kteří nevnímají ten tlak, nemají, nechci zodpovědnost, ale prostě dovedou hrát úplně oduševněle a neřeší to. A pak máte ty zodpovědné a pak ještě zodpovědně svázané. A když jdete Ligu mistrů, tak najednou tam nemáte to ztratit, nějak to dopadne, ale samozřejmě musíte hrát zodpovědně, musíte hrát v systému, máte nějaký plán, který musíte dodržovat, ale už nejste svázání tím, že pokud to nevyjde, zase prohrajete a zase jste někde dole a padáte skoro a tak dále. Takže to je rozdíl vyloženě psychického charakteru a že se jim daří, tak si vlastně i vedení zjistilo a asi to i potvrdilo, že ten tým
Má na to hrát dobře, jenom to chce mentálně nastartovat hráče všechny, správně z nich sejmout to břímě z odpovědnosti v extralize a hrát stejně a snažit se jim to sugerovat a jim se daří v té lize mistrů. Takže přenést to jenom, zapomenout, jak se která soutěž jmenuje, že mají jiné dresy, že je přestříkaný let, ale přenést to do extraligy, no a budou stejně dobře. Takže já mám za to, že teď se to už jim trochu podařilo, že se tomu blíží. Zlepšil se podle vás přístup českých klubů k této mezinárodní soutěži? Protože ta soutěž je stále v takovém rozkvětu, neustále se řeší její výnosnost a s těmi spojené náklady klubů hrát tuhle soutěž. Jak se podle vás postupně proměňuje ten vztah českých klubů s Ligou mistrů? Tak je to nějaká prestiž, no. Jako hrát proti zahraničním týmům. Dřív se jezdilo na nějaký turné různě po Evropě, aby se taky hrálo s někým ze světa, protože jinak tady hraješ v té kotlině furt se stejnýma týmama, taky už to nebaví, chceš vidět jiný styl, jiný systém. Prostě myslím, že to je jako ku prospěchu věci, ale to je otázka spíš jako managementu. Pro ty hráče je to daleko únavnější, že jo? Cestování, nejsi doma s rodinou, prostě stojí tě to daleko víc energie, jo. Takže z toho hráčského pohledu to není úplně ideální, nějaký tady ty přejezdy, zápasy a další věci, ale má to jako přínos pro ten tým jako takovej, no. Něco jako vidíš, hraješ někde jinde, je to trochu jiný a celkově si myslím, že ta Evropa zase není tak jako obrovský světadíl, kde se nedá přejet, jako. Dobře, dneska už je ten zvyk, že se lítá, takže to je prostě drahá záležitost, ale třeba v Německu, kde hrajou délku, tak ty přejezdy jsou autobusem běžný a jsou 500 kilometrů, tam prostě po té dálnici to jede něco jiného, když tady máme tu naší skvělou dálnici z Prahy do Brna a ta je už 15 let v rozkladu a je ucpaná, tak to asi nedává jako na cestování úplně smysl, jo, ale jako ta Evropa není tak velká, myslím, že to je ku prospěchu věci, ale spíš by to chtělo něco, co jako přinese větší jako finanční motivaci pro ty kluby. Jo. Že to, ono to nikdy nebude jako Liga mistrů nebo nějaký evropský fotbale, ale měla by tam být asi větší motivace pro ty kluby, aby se snažili se tam dostat a hrát. Aby to nebylo jenom o tom, že prostě vidíš jako jiný hokej. No. Jako po sportovní stránce je to určitě dobrý, protože začíná to vlastně ještě před startem extraligy, takže jako příprava strašně kvalitní zápasy, právě jako to porovnání, o čem mluvil Milan, samozřejmě i hráči se můžou ukázat v Evropě, tak některý ty severský týmy si můžou vytipovat a třeba v budoucnu po nich sáhnout, takže z tohohle pohledu pro hráče určitě fajn, no ale pro klub prostě pořád je to ztrátový, no. Já teď si četl pár článků o tom a dokonce letos už se nesmí sdělovat nějaká ta finanční stránka, je to ve smlouvě mezi kluby a Ligou mistrů, takže už nemáme úplně přesný údaje, ale kdyby se to bralo podle loňských čísel, tak v článku na Hokej.cz jsem četl vlastně, že Pardubice nějak vyčíslili, že třeba za tu základní část dají tak nějak všeho všudy s cestováním i s pořadatelstvím těch domácích zápasů, kde se musí přestříkat led, nalepit nový reklamy a tak dále, tak za to dají 10 milionů. No a když by se dostali loni do semifinále, tak zhruba z těch prize money nějakých, já nevím, 5 milionů nebo tak nějak by získali 5 milionů korun. Jo, takže prostě stejně to je pořád zatím ztrátový a zaplatit tady ty výjezdy můžou z toho základního příspěvku, z toho startovacího, nebo prostě od sponzorů, nebo vstupné za zápasy, ale pořád pro ten klub to úplně jako výhodný není, takže to jsou určitě minusy. A třeba ve Vítkovicích, co jsem četl, tak to řeší právě tak, že tam měli snad i dotace od kraje a musí se tím prostě ty kluby potom nějak vypořádat, takže jasně, chce to víc finančních prostředků, aby to bylo ještě zajímavější. A samozřejmě a poslední věc úplně jeden z minusů je termínovka, protože teď jsme to řešili, nebo bylo to
bylo to ohledně reprezentace, že jo, že Červenka vlastně nemohl hrát za Rapperswil, protože ho chtěl kouč Rulík vlastně u reprezentace a Rapperswil asi po právu byl naštvaný, takže ta termínovka v reprezentační přestávce, kdy se hraje Rocky Tour, taky není ideální a vznikají ještě další jakoby sváry. Takže plusy a minusy, pořád je to, za mě je to pořád takový jako rozpačitý. Nemůžu říct, že to je jenom plusový, jenom fajn ta konfrontace. Na úplný závěr se ještě podíváme na nadcházející mistrovství světa juniorů. Jak zní to celkem neuvěřitelně, ale český hokej bude obhajovat stříbrné medaile na dvacítkách. Milane, jaké jsou podle tebe přednosti, ale i slabiny toho současného výběru Patrika Augusty? To uvidíme, až se hodí první vazování, no. Tak jako z odhadu, že nám hodně pomoci Jirka Kulich, který už tam je takový jako protřelej, a už ten loňský šampionát hrál výborně, nejlepší střelec AHL, takže tam je to opravdu o tom, že může v těch důležitých zápasech rozhodnout. Jiná věc ovšem je, že loni jsme měli opravdu vynikající obránce, tam bylo fakt 7 dobrých beků, teď tam jsou z toho loňského šampionátu, tam jsou 2, ale chybí mi tam taková ta ucelená, silná čtveřice těch beků komplexních. To uvidíme, až prostě to začne, jak budou silní. Ale ty šance prostě jsou, jo. Ale je to tak, že musíš porazit někoho z té silné čtyřky, která tam bude. Kanada, Amerika, Švédsko, Finsko. Jeden z nich prostě musí padnout a ty potřebuješ to rozhlasování tak dobrý, aby si dostal z té čtyřky toho nejslabšího a nachytal to, jo. Loni ta Kanada, že jo, co si budeme povídat, to bylo, kdyby se hrál ještě chvíli, tak třeba by to bylo jinak, no, protože tam to byl obrovský lauf toho týmu. Já jsem sám zvědavý, no, některý ty kluky znám a jsem zvědavý, jak budou hrát, jak protože jsem některý trénoval, tak jak budou vypadat, ale nemyslím si, že ten tým je tak úplně stejně silný jako ten loňský, jo. Není to úplně jako stejný tým. Je to jiný tým, jiný trenér, učili jiným problémům. Jo. Dokonce Češi mají méně draftovaných hráčů než Slováci třeba, jo. Což jako málo kdo ví v tu chvíli. Takže bude to jako zajímavý, já se na to strašně těším, ale že bych jako řekl úplně přesně, jak to bude vypadat, to neřeknu, to se může změnit. Ale je to o tom, že prostě jednoho z té silné čtyřky budeme muset nachytat. A my se potřebujeme dostat do tak výhodné pozice, aby jsme to měli co nejjednodušší a ty síly ušetřili právě na ten zápas, který bude ten zápas s velkým Z, který rozhodne o tom úspěchu a neúspěchu. Ale strašně bych si přál, aby jsme byli v té první čtveřici zase. Jo. Pak už děj se vůle boží, může se stát cokoliv. Ale byl by to trochu posun, jo. Protože by to bylo takový jako vůči tomu mládežnickému hokeji braný jako znovu obrovský úspěch a velký posun. No, to, že se mění hráči, je logické. Samozřejmě odcházejí ročníky, přicházejí mladší a prostřídá se to. Ale další věc je, a to si myslím, že možná, že je tady nový trenérský štáb celý v podstatě. A Radim Rulík s Kalousem prostě šli nahoru logicky, protože nebyla jiná volba. Teď se to doplnilo o jiné trenéry, jiné asistenty a je to úplně něco jiného, ten tým má jiné, najednou trošku jiné DNA a byť reprezentační trenéři spolupracují spolu, ten muster, ten hlavní, to hlavní, kdo tam dal Radim s Kálou a teďkom samozřejmě zjistilo se, najednou ono to funguje, tak proč tak nehrát, ale ten trenér má taky svoje takové určité niance a lpí na jiných detailech úplně, takže to není přesně to, co odvedl Radim s Kálou. A najednou to je trošku zase jiný tým a teď je důležité, aby ten tým, trenérský štáb celý, začal přesně fungovat, měli na to, já vím, 3/4 roku necelých, takže půl roku vlastně, dalšího půl roku. A to není úplně ideální poznat hráče v těžkých momentech. Ty zápasy jste neměli ani jeden vlastně. Takže je důležité se taky zříct s tím a pro mě to bude, je to pro mě velká neznáma, jak to bude,
ale těším se na to. Jsem zvědav, jak to celé uchopí a první zápas nám hodně napoví, ale když se vrátíme zpátky k přípravě, hráli 4-3, jsme vyhráli teda, ale z mého pohledu ten třetí gól, který tam padl, absolutně nedobruslení, backcheck, zero, a dostali jsme gól strašně lacino. A to jsou takové jenom drobné signály, že je to příprava, mě jako trenéra nesmí zajímat, neexistuje. Je to příprava na mistrovství a už máš fungovat a najednou jako mávnutím proutku nebo takhle tady úskneš a bude to jiné, no nebude. Jestli jsi to nedojel, tak to nedojedeš ani v tom zápase, kdy budeš mít oficiální dres IAF U20 šampionátu. To já mu nevěřím, že to takhle je, takže z mého pohledu to bude zajímavé, jak ti hráči najednou změní myšlení, pokud ten zápas nedotáhli a mohli jsme vyhrát 4-1. A najednou to bylo 4-3, tak to je takové, pro mě to je zdvižený prst, že defenzivně ti hráči nechtějí úplně, možná, jsem možná přísný, ale já to vždycky beru radši hnedka rovnou za velet a trošku mlasknout bičem, než aby to v půlce turnaje jsme zjistili, no my nehrajeme dobře do defenzivy. Ale říkám, je to komplikované i pro ně, protože toho času nebylo tolik, ale prostě to přijali, takže šli z kůži na trh. No, jako je pravda, že Patrik Augusta má většinu týmu ze zámořských juniorek, takže on se připravoval spíš tou evropskou částí na těch turnajích jednotlivých evropských, takže samozřejmě si to asi musí ještě nějakým způsobem sednout. Já jsem jenom chtěl dodat, že se těším celkem na ofenzivu. Je třeba výhoda, že tam bude prostě kompletní útok, pokud teda takhle začnou, což asi s tím počítá, že tam bude kompletní útok z minulého šampionátu Šale, Šapovaliv, Kulich. A já si myslím, že i potom dál, já nevím, druhá, třetí formace, jsem třeba zvědavý na Ondřeje Bechera, který má výborný čísla v juniorce, je v top 10 bodování Western Hockey League, jestli se nepletu, a i Dominik Rimon, který byl vlastně předtím ve Varech, tak oba dva tihle útočníci mají nějakých 30 zápasů, mají kolem 43 bodů samozřejmě v juniorce, ale prostě ukázali, že jsou produktivní a jsem zvědavý, jestli to potvrdí i na těch dvacítkách a samozřejmě, jak říkal Milan, tak ta obrana, ta se hodně obměnila a určitě tam jsou zajímavá jména jako Tomáš Galovas a Adam Jiříček, ale to jsou teprve 17-letí kluci, takže já si myslím, že ta obrana zase třeba ještě za rok, za dva bude skvělá i na těch dvacítkách, ale teď nevím, jako si od nich očekávat hned jako velký věci, uvidíme, jak jim to sedne. A poslední jenom věc, že jsem teda zvědavý, kdo bude ještě chytat. Tam to minulý rok to bylo úplně jasný, že jo, Suchánek a podržel ten tým v několika zápasech, prakticky nevylezl z branky. Tady vůbec nevím, chytal zatím Vondraš a Schnatinger se prostřídali proti Lotyšům, ale ještě je tam Hrabal, jestli jsem se teď správně řekl. Takže nevím, kdo bude ještě chytat, to je pro mě úplně jako záhada, když to v těch předchozích výběrech bych to tak jako nějak typl, ale tady jsem si jistý. No, ty nejzkušenější obránci vlastně tam bude Adam Čech, ten z Boleslavy, Tomáš Hamara, ten hraje venku, ale není to prostě tak silná ta čtyřka, ty dva mladí, to se uvidí, podle mě to pro ně je to může trochu svázat i tím, že to bude mistrovství světa a oni tam přijedou, tak to může být pro ně problematický. Výhoda je to, co už zaznělo, jedna jako lajna, uvidíme, jestli to dohrajou celý, jako jedna lajna, jestli je nerozhodí, nevytvoří třeba dvě silnější, to se uvidí, protože Jirka Kulich je asi schopen hrát s kýmkoliv. Jako, Šimon Slavíček, Kuba Štancel, jsou tam kluci, který Maštalířský, který jakoby se mohli ukázat a mohli by nám ukázat, jak to bude vypadat, ale jako rozumně jako stříbro, to by byl jako postup do finále je vlastně jako zlatá medaile. Protože to by byl obrovský úspěch. Tak jo, tak z dnešního Hokej Focus podcastu už je to všechno. Já moc děkuju za postřehy a názory Milanovi Antošovi. Taky děkuju, mějte se fajn. Davidovi Moravcovi. Taky děkuju. A Petrovi Musilovi. A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu čtsport.cz. ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn.